Dobré odpoledne. Vítám všechny, kteří jste se připojili k dnešnímu Sutol Café. V tomto prosincovém díle, který je poslední v letošním roce, se podíváme na to, co zajímavého se v posledních 12 měsících v rodině Digital Solution Software událo. Pojďme se tady pustit do té části první. Tou je novinky v HCL Digital Solutions z posledních 12 měsíců. Protože budu ukazovat některé věci, které se teprve plánují, zejména v druhé části tady tohoto povídání, tak zase oficiální připomenutí všechno, co se plánuje a doposud nevyšlo, tak to musíme brát s rezervou, s tím, že tam nejsou nějaké závazné data nebo nějaké termíny, kdy přesně tahle ta funkce, která je v plánu vydat, tak kdy přesně vyjde. Letos vyšla aktualizace poslední řady verze 12, a to přesně 12.02, která vyšla 17. listopadu, takže akorát kolem toho našeho data Sutol konference, kde jsme se jí věnovali a průběžně a podrobně to ještě probere Martin v té sekci krátce po mně. Já jenom připomenutí, takhle může vypadat váš nový noucový klient 12-kový, ať už na Macu nebo na Windowsech. A můžete průběžně aktualizovat, není třeba vázat se na to, že třeba nejdřív musí být servery, potom klienti. Jestli jste administrátoři, tak už s touhletou verzí můžete začít experimentovat. Pro ty, kteří nepoužívají tlusté klienty na Windowsech nebo na Macu, ale preferují web, tak máme dvě novinky. Tou první je vyšla další hlavní verze HCL Verse, neboli webového rozhraní k poště. Poslední screenshoty z poslední verze jsem dal na tuhle tu obrazovku, takže vidíte náhled na inbox a věci, které byly hodně poptávány zákazníky a partnery, jako dokončete migraci z vzhledu z iNotesu do Verzu, aby nejenom pošta a kalendář, ale třeba i kontakty už vypadaly nově a podobně, tak na té části vpravo dole vidíte přepracované rozhraní pro kontakty, které je ve webovém Verse nyní k dispozici. Je to součástí licence Noteců, takže jestli provozujete poštu na dominu, tak tohle to můžete na své poštovní servery instalovat a umožnit tak svým uživatelům pracovat v moderním webovém rozhraní s jejich poštou. Když zůstaneme u webu, tak velká věc se udála v průběhu tohoto roku, a to je, vyšly celkem 4 různé aktualizace, 4 různé verze Nomad Web, teď se bavíme. Nomad Web, což je webový klient běžící ve webovém prohlížeči. Takhle to vypadá. Pro porovnání a pro připomenutí jsem tam dal ještě Nomad Mobil pro Apple a Androidy, který to stejné umí udělat na mobilních zařízeních, na tabletech a nebo chytrých telefonech. Nicméně soustředění se upíná k té webové části, protože řada firem preferuje míň tlustých klientů instalovat obecně, věci, které se instalují, a lépe se spravuje něco, když to běží přímo v browseru, centrální správa, výměna počítače kus za kus, potom se přihlásí a můžou pokračovat, kde skončili. Takže pokud je toto i případ vaší společnosti, kde tlačíte na to, aby bylo co nejméně věcí, které se instalují, a spíš věci, které se používají online, tak Nomad může být tímhletím krokem. Tady je přehled verzí, které vyšly, je to zhruba každé 3 měsíce, řekněme každý kvartál jedna, přičemž ta poslední 1.06 vyšla vlastně před týdnem, minulý týden, a jako důkaz toho, že se průběžně reaguje na požadavky zákazníků, ale i na vyvíjející situaci tady v této oblasti webových prohlížečů, security, zabezpečení a podobně, tak je to, že krátce předtím, než ta 1.06 vyšla, tak vyšla aktualizace Chromu, prohlížeče Google Chrome, který v tom Nomádu něco rozhodil,
a nezobrazovalo se to správně nebo vůbec. Ten fix byl hned doplněn, byl vydán hotfix a do verze 1.06, která vyšla pár dní potom, tak tady tuhle tu chybu opravuje. Takže ty produktoví specialisté, kteří na tom pracují, si jsou vědomi toho, že jsme závislí na browserech a tuhle situaci sledují a reagují na ní. Pojďme se podívat, jak ten nomád web může vypadat v praxi. Tohle je můj firmní nomád, když se připojí do firmy. Přitáhlo si to při první instalaci kompletně plochu, takže když budu přepínat, tak tady vidím ty ikony, které jsem měl v tlustém klientu v době, když jsem to první připojení udělal. A zároveň jsme si tam udělali rozhraní, to je taky novinka jedné z těch posledních verzí, myslím předposlední. Když tady kliknu na to čtverečkované menu vlevo nahoře, tak administrátoři systému tam můžou přidat nejdůležitější odkazy, které uživatele uvítají. Takže v našem případě to jsou věci jednak, které se týkají přímo noucové infrastruktury, jako odkaz na webovou poštu nebo na same-timeový meeting. Může tam být odkaz na intranetovou stránku, na nějaké registrace dovolených nebo něco podobného. Takže tohle to je věc, kterou má administrátor systému pod kontrolou. Dá se to konfigurovat pomocí textového dokumentu. S nomádem můžete pracovat s aplikacemi tak, jak jste zvyklí. Když si vezmu třeba tady tuhletu aplikaci, kterou mám, tu jste možná viděli, částečně jsem něco ukazoval na konferenci před měsícem. Teď jenom věci, které tam, nevím, jestli tam padly explicitně, ale když pracujete v nomádu s některou databází a otevřete těch dokumentů víc, to je pěkný příklad toho, jak když se věci předělávají, vlastně tady se musely ty binárky jakoby překompilovat do WebAssembly, aby mohly běžet v browseru, tak zároveň při tom museli trošku upravit frontend a zároveň, když ho upravovali, tak ho udělali tak, aby byl užitečný pro práci, pro lidi, když pracují s tím systémem. A teď vezmu ještě některou další, třeba tady tyhle ty travely. Tady si otevřu nějaké dva dokumenty. A když se podíváte, tak když to otvírám, tak mě dělá tu záložku kolem toho, takové orámování kolem těch záložek v barvě ikony. On uhádne zhruba nejpoužívanější barvu v té ikoně. Tady je to taková světle hnědá, tady je to taková tmavě fialová a podle toho orámuje ty záložky, takže já na první pohled vidím, k čemu to patří. Je to oranžové, je to fialové. A když odkliknu jinam, tak je takhle pěkně združí. Takže tady mě ukáže, mám čtyři, pod tohletou záložkou jsou čtyři, pod touhletou tři schovaní. Když to rozkliknu, tak s nima můžu pracovat a pokud chci všechno zavřít, tak stačí, když zavřu tu matku, takže zavřu tady matku a ona mě zavře všechny fialové a všechny žluté. To je takové jedno vylepšení. Připomenu věc, která se objevila v létě, nejdřív jako preview a v té poslední verzi, která vyšla v listopadu, tak už je plnohodnotně dostupná a to je věc, kterou jste poptávali, když tam ještě nebyla, tak jste se ptali, jestli plánujeme ji tam zařadit nebo ne. A tady je použití aplikace, i když jsem zrovna odpojený. Takže já, když dám Make Available Offline, to je známý dialog, který známe z tlustého klienta. Já řeknu OK. A pokud se podívám na replikaci, tak se mě tady dotahuje. Replikační schéma. A v tuto chvíli, i když bych nastartoval tady tohohle klienta Nomad a byl bych odpojen od internetu, tak on se mě spustí, nabídne mi tu plochu. Se vším, co je on lokál, můžu pracovat. Takže teď můžu pracovat i on lokál tady s touhletou databází, i když budu odpojený. Pokud něco vytvořím, tak se to uloží dočasně a až se připojím ve firmě na Wi-Fi, tak se mě to zesynchronizuje. Změny, které byly na serveru, se stáhnou mě a moje změny se uploadují na server, tak jak to známe z klienta Notes. Takže tahle ta replikace je tam dostupná teď už v té plné verzi. Jo, a pokud plánujete tady tuhle tu práci nějak dlouhodobě, jako pokud někteří uživatelé opravdu nahradí tlustého noucového klienta tady tím webovým,
tak doporučujeme, ať si vytvoří takového rychlého zástupce, neboli ať si udělají PWA, Progressive Web Application, z toho prohlížeče na desktop. Funguje to takhle. Normálně, když vy začnete pracovat, tak je to jedna z dalších záložek v tom prohlížeči. A pokud jich máte hodně, jako já jich mám třeba desítky, když pracuju, tak se to tam lehce ztratí. A vy můžete v moderních prohlížečích si aplikace nebo stránky, které to podporují, nechat jakoby nainstalovat na desktop v uvozovkách. Oni se přidají do té spodní lišty, pak je můžete volat jako samostatnou aplikaci. Oni se tváří jako samostatná aplikace, ale ve skutečnosti je to obalený Chrome nebo Chromium v tomto případě. Takže takhle to vypadá když to bylo v browseru, a takhle to vypadá standalone, a pak tady vidíte dole na liště je přímo ikona, která mě tady tohleto startuje. Někdy se ptají administrátoři, jak to trvá dlouho nainstalovat a podobně, a že tam se musí dělat ta relační databáze a safe links a podobně. Tohle platilo a platilo to ještě třeba před měsícem a půl. V té poslední verzi, kterou jsme uvolnili minulý měsíc, před pár týdny, tak tam je změna, tam už můžete Nomad Web instalovat přímo na Domino, nepotřebujete k tomu separátní server, SafeLinks, relační databázy, separátní SSL klíč na web server a podobně. To byly věci, které předtím nějaké administrátory odrazovali o to, aby si to zkusili hned a říkali až později, až si to nastuduju a podobně. Teď je ta instalace stejná, jako když instalujete třeba Traveler nebo Verse. A tady je takový rychlý důkaz. Tohle je záznam z celé instalace Nomad Web na Windowsech. Na Linuxu je to podobné, akorát to děláte z příkazové řádky. Takže vezmu zip, který si stáhnu, rozbalím ho do binárního adresáře, kde mám domino, takže C program files domino nebo C domino. Do Notes INI přidám jeden parametr, který mě řekne, který hostname chci provázat tady s tímhletím nomádem. Takhle se to jmenuje Nomad Web Host. Je to mimo jiné i proto, že z cert manažerů, který ve 12 si tenhle nomád vezme ten certifikát. A pak pustím task load nomad a to je celé. Tři kroky. Odzipovat, Notes INI parametr a spustit task nomad. A vpravo v browseru je vidět už první spuštění, když se přihlásím, tak mě to nabídne. A takhle vypadá prázdná obrazovka, když začnu pracovat s nomádem. Něco jako čistá plocha s notesama, když je poprvé nainstalovaná. Tohle je celé. Trvalo to asi minutu a půl a je to celá instalace a první spuštění nomádu. Takže jestli máte právo to stáhnout si ty instalačky a vyzkoušet, potřebujete k tomu licenci CCB, tu novější, a server aspoň 12.01 nebo 12.02, domino aspoň jeden, tak si to takhle rychle můžete sami u sebe vyzkoušet a nainstalovat. Pak mám tady další novinku, která se objevila a ukážu vám ji v praxi. Pro zákazníky, kteří mají licenci CCB, mají to licencování, kde se platí jenom na uživatele, nemusí se platit servery a zároveň k tomu dostávají některé naše produkty v uvozovkách zdarma nebo součástí licence, tak jedna z nich je Group kalendář od One Time od společnosti Intravision, který normálně se kupuje, nicméně pro 50 uživatelů si můžete uživatele z CCB, z těchto odkazů, které jsem tady dal, si to můžete stáhnout, instalečku, nainstalovat to na svém prostředí a dostanete webové a mobilní rozhraní k poštám, ke kalendářům, pardon, ke kalendářům, které jsou uloženy normálně v Nocech a můžete přes ně přistupovat přes nové webové prostředí. Jak to vypadá v praxi? Já mám tady můj demo server, kde jsem si dal sebe a nějakých dalších 9 testovacích uživatelů. Do kalendářů jsem dal nějaké testovací údaje a takhle vypadá zobrazení online, když se
s tímhle pracuje. Vidíte, že můžete si vytvářet skupiny lidí, je to pro ty, kteří pracují v týmech a potřebují vědět jednak, kde kdo je třeba mimo kancelář, kdo je na dovolené, kdo si blokuje, tady si někdo třeba Kiera si blokuje úterý na schůzky se zákazníky, takže v té době ji nebudu asi nic plánovat, kdo je nemocný, kdo pracuje z domu, kdo je na work from home a podobně. Můžu si vytvářet vlastní skupiny, takže já mám tady třeba ukažně skupinu marketing, sdílenou skupinu sales, můžu to používat i přímo jako můj hlavní náhled na kalendář, webový nebo mobilní. Takže tady vidím, že mě kolegové zvali, tady jsou ty šedé schůzky, já to tady uvidím normálně ke schválení, takže tady vidím, jo, můžu, mám ještě volno, kdo tam půjde, já jsem volitelný, můžu říct accept, tentatively decline, takže takhle můžu s tím pracovat. Když se chci podívat na profil člověka, tak tady vidím informace, které se stáhly z person dokumentu z adresní knihy a potom kalendáře nejbližších akcí a činností, které ten člověk má a které já mám právo vidět. Respektuje to ACL-ko. To znamená, já teď jsem přihlášený jako super admin, takže vidím minimálně read only do ostatních kalendářů. Kdyby byl přihlášený jako František a lidé by mě nedali právo číst, jenom by viděli busy time, ale neviděl bych, co se děje, tak já bych tady viděl jenom, že je blokovaný, ale neviděl bych, jestli má schůzku, jestli má dovolenou, nebo jestli cestuje za zákazníkem. Takže je tam spousta věcí, jenom tím prozkoumáváním můžete strávit desítky minut, jak se tam dá pěkně takhle dělat nějaké dlouhodobé schémata. Teď si chci detail, tak si to rozbalím, zazoomuju zpátky, můžu vyhledávat nejenom lidi, ale i uvnitř těch schůzek, můžu si tady dělat nějaké parametry, jak chci, aby to vypadalo. Je to fakt jako promyšlené webové rozhraní pro kalendář a pro všechny, kteří máte CCBčko, tak z těchto odkazů si to můžete stáhnout. Pár novinek pro vývojáře, ať to není jenom všechno pro administrátory. Původně měl tohleto přednášet Ondra Fuxa z Your Systemu, který kvůli pracovnímu vytížení se omluvil, nicméně můžete si pustit ze záznamu jeho výbornou přednášku, kterou měl před 3 týdny. Na SUTOL konferenci, takže využiju těch jeho informací a přinesu shrnutí pro vývojáře důležité věci, které se udály v posledním roce. Pokud jste ještě neudělali, tak se podívejte na DQL-ko, Domino Query Language, který se objevil poprvé ve verzi 10, postupně se zlepšuje a zrychluje. Je to nový způsob, jak získávat kolekce dokumentů v noucových databázích. Tak to začínalo a teď pokračujeme v těch novějších verzích a jak s nimi dál pracovat. Protože tím, že dostanete tu kolekci, třeba tím zápisem, tím dotazem, který tady vidíte jako příklad, tak vy si ji můžete uložit a dál používat ještě rychlejš pro další zpracování. Takže nějaký základní filtr si můžete udělat pomocí toho DQL-ka a dál to zpřesňovat. Takže uděláte si třeba vratně všechny objednávky z roku 2022. To si uložíte na nějakou dobu, že třeba to bude platit další den, dva, tři, nebude se to přepočítávat a pak to budete upřesňovat třeba ukažně všechny objednávky, které jsou nesplacené nebo které mají datum splatnosti víc než 3 týdny, které se týkají pobočky v Brně a podobně. A co se objevilo ještě v posledních verzích v tomto roce, tak je možnost nejenom tady klást dotaz pomocí DQL, uložit si ten výsledek, ale když mám ten výsledek uložený, tak ho dál zpracovávat s využitím výsledku z jiných databází. To znamená, že to můžu meržovat, propojovat s tím, co mě vrátí dotazy z jiných NSFek a zobrazit to třeba v jedné databázi pod sebou, když zdroje jsou 3 různé NSFka. K tomu se využívá nová funkce, která se jmenuje Query Result Processor, nebo nová funkcionalita,
A vidíte, že aktualizují se věci 12.0, 12.0, 12.01, 12.02, postupně se tam přidávají nové věci. Takže pokud jste vývojář čistě noucový, tak tohle to je věc, na kterou byste se měli podívat. Je to práce pořád v NSF-ku, v Lotus Scriptu, v Lotus Formulích, není k tomu třeba nic dalšího instalovat, je to přímo v tom domainu. Pokud si chcete něco nainstalovat nového a podívat se, kterým směrem jde vývoj, zejména co se týče integrovatelnosti domina, to znamená, jak cizí systémy, jak externí systémy se umí připojit do domina a tahat z něho data, tak na konci měsíce minulého, takže na konci listopadu, vyšel produkt, který se jmenuje Domino REST API nebo rozšíření, kódové označení KEEP. Takže poslední rok jste to možná slyšeli, když jsme tomu říkali Keep. Teď už je to venku, jmenuje se to REST API, dá se to stáhnout. Je to zase pro všechny, kteří mají CCBčko. Nainstalujete to, rozbalíte to, nakonfigurujete to na Dominu, může to být Windows, Linux. Dostanete sadu restových rozhraní, restových apiček, tady je jejich přehled zhrnutý, pomocí kterých můžete Domino ovládat tak, že nejenom čtete věci tady v tom data, ty CRUD a podobně, create, read, update, delete pro dokumenty v NSFku, jo, třeba pro ty zápisy objednávek, ale můžete tam dělat věci, které se týkají práce s kódem, jako třeba práce s agenty, anebo administrací toho serveru, vytváření databází, zjišťování stavu, restartování serveru a podobně. To vše můžete dělat pomocí bezpečného REST APIčka. Pokud to rozbalíte, tak dostanete nějakou takovou obrazovku. Já myslím, to mám tady REST API. Tady, když to běží u mě na mém serveru, konfigurace probíhá tak, že si nejdřív ty databáze, které chcete vystavit ven, tak aby to bylo bezpečné, tak administrátor musí říct ano, do těchto těch NSFek chci povolit přístup a ještě si můžete říkat, do jakých formulářů, do jakých výuček, a na jaké úrovni. Takže pro tenhle ten formulář si můžete říct, které fieldy vystavíte pomocí toho restu ven, jestli to bude read, write, nebo jestli to bude jenom read, write, nebo read, write, a ještě jakým způsobem. Takže vy to můžete vystavit pro klasické resty nebo pro open data a podobně. Ty open data zmiňuji, protože je to standard, kterým některé systémy vystavují data ven, jiné je umí konzumovat. Používá se to třeba v Salesforceu nebo v Microsoftích technologiích a pak to může mimo jiné znamenat to, že vy můžete z Excelu, toto je obrázek, který jsem si dělal včera tady pro tuhle ukázku, tu demo databázi, kterou jsem si tady udělal, tak jsem pomocí OData řekl, jo, tyhle ty fieldy mě umožní přístup zvenčí přes Open Data. V Excelu jsem vzal URL, které, pardon, v Excelu jsem vzal URL, které jsem dostal. Tady půjdeme sem, když půjdu na Open Data, tak tady je seznam všech databází, které jsem použil pro ty open data. Tady jsem vzal tohleto URL. V Excelu jsem řekl, připoj se na open data zdroj. Dal jsem ho tam a načetl mě tuhle. Plus jsem přidal jméno, heslo samozřejmě, aby to bylo bezpečné, jméno, heslo. Zkontroloval, jestli mám přístup a takhle mě prezentovalo data v tom systému. Jo. Takže to je čerstvá novinka pro ty, kteří vyvíjejí. A vyvíjejí i někde jinde, než přímo v Dominu. Pro ty, kteří chtějí pracovat s designem a zase nemají žádné vývojářské zkušenosti, tak jsme v té poslední verzi, která vyšla, tak jsme zprovoznili něco, co jsme naznačovali od začátku roku, což je Restyle. Je to nástroj, ve kterým nevývojáři, a to je důležité, nevývojáři, protože je to určeno pro nevývojáře, můžou aktualizovat databáze tak, aby vypadaly moderně s designem, který je poplatný dnešní době. Dá se to vyvolávat z posledního noucového klienta nebo z posledního nomádu. Tady mám poslední nomád, mám tady nějakou databázi.
která, když se podívám, a já myslím, tady budu mít, když se podívám tady do Notesu, tady mám tu databázi v Notesech, jak vypadá, a když se podívám help about, tak když se podíváte, kdy byla 1998 vytvořena. Nějaká demo. 98, to je verze 4.6, to ještě ani pětky nebyly. 98, nicméně tady ve 12 ji otevřu, vypadá pořád jako ji udělali ke konci 90. let a je pro zadávání věcí, které se objeví v městském prostředí, nějaké hlášení, nefunkční semafory, tady nějaká zamrzlá křižovatka, která není posypaná, to se hodí tady, teď nám tady v Praze po včerejšku, no předvčerejšku, když napadlo tady nějaká zanesená, no to je zajímavé, tady nějaký kámen na silnici spadl a podobně. No a já teď ten, kdo to programoval, už tam není. Nemám třeba žádného designera, který by se k tomu věnoval a já to chci trošku zkrášlit a těch databází mám víc, nemám jenom jednu. Jo, tak jak to udělat, abych ji dal nějaký moderní design a nějaké jednotné uživatelské rozhraní. Když si vezmu Nomada, vezmu aplikaci, vyberu Restyle, řekne mě, já budu měnit design, udělej si radši zálohu, než přepíšu něco, co pak nepůjde vrátit. Mění se opravdu jenom design, nemění se ani agenti, ani chování, business logika, nic, mění se jenom vzhled. Vzhled tlačítek, horních action butonů, levých navigátorů a podobně. Tak já si vyberu nějakou oblíbenou. Tady jsou různé barvičky, které mám na výběr. Má to, já nevím, desítky kombinací, když se vezmou všechny ty věci. Já mám třeba oranžovou. Tady trošku jako je světlejší. Pokračuju dál. Vidíte, že je to opravdu pro neprogramátory. A tady je, co všechno chci přepsat. Já chci přepsat úplně všechno. Restyle. Teď probíhá to vlastní kouzlo na pozadí. Upravuje to na tomhle, na serveru Gemini, adresáři Restyle, databázi Improvement NSF. Hotovo. Otevřít. A takhle vypadá. Vybral jsem si oranžovou a takovou světle šedou. Takhle mi to udělalo ty obrázky pěkně. A když otevřu nějakou tu zprávu, tak i ten vnitřek, i ty tlačítka to drží. Úplně stejně můžu vzít třeba nějakou diskuzi, kterou tady mám. To znáte tady to je opravdu jako taky z těch 90. let diskuzní databáze. Já ji vezmu, řeknu pravé tlačítko, Application Restyle. Ano, mám od toho zálohu. Diskuze byla taková zelenkavá, já tady vyberu taky takovou do zelena. Next, next. Všechno přepíšu. Když se vám pak nějaká kombinace nebude líbit, tak ten restyle můžete dělat furt dokola. Teď to zkusíte oranžová, světle šedá, pak to zkusíte zelená, bílá, pak to zkusíte modrá, černá. Ty kombinace různé. Teď se mi to otvírá a mám to tady. Vybral jsem si zelenou, šedou a dokumenty, které tam jsou, tak jsou tady připraveny. Takže vlastně teď mám přístup, nebo teď jsem si ten interface udělal tak, že je jednotný, přičemž každá ta databáze může mít jiné barevné schéma, takže uživatele od sebe odliší. A když si to otevřu v klientovi, tak i tam se mě to přeneslo a pozor, platí to i pro starší klienty, takže i kdo má třeba devítkový, desítkový a podobně, klienty noucové, tak se jim to tam změní, protože se to upravilo v tom designu na serveru. Nemusím mít všechny klienty na dvanáctkách, abych mohl zkoušet a využívat tady ten restyle. Vychází průběžně nové verze Voltu, který je tady a který už je tady asi 2,5 roku existuje. Když jsme se viděli před pár týdny, tak poslední verze byla 1.0.5, mezitím vyšla nová, ale pozor, změnilo se názvosloví. Místo Voltu se to jmenuje Domino Leap.
verze už je 1.1, takhle se to. A je to proto, že Domino Vault se někdy lidem pletl s tím podobným nástrojem Vault MX, který je profesionální nástroj, takže Domino Vault se vrátil k tomu svému názvu Leap, který měl vlastně předtím, než byl přejmenován na Domino Vault. Takže od teďka, když někde budete číst Leap, tak je to to, co jste třeba poslední rok znali pod názvem Domino Vault. Takže je to takhle. Potom krátce o tom zmíním ke konci a ukážu i nějaké živé ukázky, co ta verze přináší. Vyšly, myslím, dvě aktualizace Same Timeu. Takhle jsou ukázky z některé z těch posledních verzí. Bude o tom mluvit speciálně Aleš za chvíli. Honzu Waldmana jste slyšeli mluvit o poslední verzi Connections, verze 1.0. Tady jsem vytípl některé obrázky. Tady z těch Connectionů takhle vypadá, už to má moderní rozhraní práce s komunitama, se souborama uvnitř organizace i s nějakými externími spolupracovníky. Takže takhle jsou Connectiony, dá se to vyzkoušet i online. Průběžně doplňujeme softwarovou akademii, což je databáze, řekněme, nějakých výukových materiálů nebo z nějakých ucelených znalostních celků. Je tam celá kapitola, která se týká Domina, celá kapitola, která se týká Same Timeu. Jsou tam kurzy, které si můžete zadarmo udělat online, že jako posloucháte, nebo i nějaké interaktivní. A jsou tam i white papery a tady se pochlubím a poděkuju Alešovi. Máme tam zanechanou českou stopu. Vyšel nedávno, před pár asi týdny, white paper, který napsal Aleš a je tam přímo ke stažení, tady máte odkaz, takže máme přímo white paper v oficiální DS Akademii. A na závěr změnilo se logo. Pokud jste chodili na naše stránky předtím, tak jsme měli logo HCL Technologies, celý název firmy, s takovým tím logem, které bylo pár desítek let staré. Takhle vypadá nové logo HCL Tech, celé té firmy HCL. My, co jsme HCL Software, tady tahle ta divize, tak máme logo v podobném stylu, v podobném řezu písma s takovým vzhledem a zároveň 17. listopadu bylo formálně oznámeno na závodech Formule 1 partnerství mezi HCL Software a týmem Ferrari, takže pokud sledujete Formuly, tak na některých těch monopostech, na některých těch automobilech, závodničkách uvidíte logo HCL Software. Takže na nějakou dobu máme uzavřeno partnerství mezi HCL a společností Ferrari. Poslední, co mám, tak je krátký náhled do budoucna. Jsem slíbil, co se připravuje, než předám slovo na povídání konkrétní o 12. Krátký náhled. Tohle jsme tady ukazovali, já nevím, někdy v létě, že připravujeme tři další verze Noteců dopředu. Tu první, kódové označení Dunaj Danube, ta vyšla už jako 12, ta vyšla jako 12.02 před necelým měsícem. Další dvě verze, které máme a na kterých pracujeme, tak mají kódové označení Temže a Rio Grande, je to podle velkých řek. V té Temži, na čem pracují vývojáři a produktový tým, aby byly snadnější aktualizace serverů, aby se administrátoři dozvěděli, že vyšly nové verze serveru a mohli udělat automatizaci jednodušejc, aktualizaci těch vnitřností, na kterém to běží. Vylepšení administračního klienta, takže něco podobného, jako jsme třeba udělali s Nomádem, že noucový klient umí běžet v browseru, tak něco podobného s administračním klientem. A pak ten kalendář, který jsem ukazoval, který teď musíte stahovat, ten on-time group kalendář, který musíte stáhnout a nainstalovat, tak už bude, plánujeme, že v té Temži, že v té verzi, asi to bude 14, tak tam bude přímo už součástí binárek, že se nainstaluje a budete ho moct přímo používat. Tady je krátký náhled na to, co se připravuje do verzu, protože lidi se nás ptají třeba přepínání accountů na mobilech, abych se mohl přepnout. Teď jsem František,
teď jsem jako nějaký systémový účet a podobně, tak na to pracujeme, větší integrace, teď tady vidíte s Nomádem, se Samtimem, s Voltem, i s nástrojima třetí strany, zapojení těch skupinových kalendářů, file preview, to znamená přijde mně Word, abych si udělal, podíval na náhled přímo v tom webovém mailu, nemusel to stahovat, dívat se na to ve Wordu a podobně. Takže to jsou plány pro Proverse a tady pár obrázků, které připravujeme pro Nomád, aby to bylo, protože věříme, že čím dál víc organizací, čím dál víc lidí bude tuhletu webové rozhraní používat, tak pracujeme i na vzhledu, vylepšení replikační stránky, vylepšení té práce s workspacem, nějaké náhledy na aplikace a podobně. Takže takhle náš designerský UI User Interface tým pracuje na Nomádu. To byl přehled toho, co se událo v posledních 12 měsících, náhled na to, s čím se budeme setkávat v dalších měsících příštího roku.